Tak dámy a pánové, vítám vás všechny. A asi jste si všimli na čelním skle jedné takové menší novinky. Věci, která vám může taky zachránit prdel takzvaně, abyste dostávali pokuty, abyste se nevybodovali a tak dál. A je to antiradar Geneva One S. Cenovka je někde asi 9800 bez DPH. A teďka to tady mám prvně na zkoušku. Takže. No, dějte se na to, jak to funguje. To se bude zesilovat intenzita toho signálu. Už to stoupil, vidíš to? Je tady 50, no. Hnedka za tou 70. Stacionární radar. Limit 50. OK, mluví to v češtině. Dá se to aktualizovat na ty stacionárky. 50 máme. A to mají údaj v metrech. Údaj v metrech. Autoškola zašera, nesvítí vůbec. Taky dobrý. No. Já si myslím, že dobrá věc, ne? Snad se vám to video líbilo. Myslím, že všichni se mějte krásně. Užívejte. A kdyby něco, napište vaše poznatky s jakýmkoliv antiradarem. Chtěl jsem Beltronix, ale ten má drahý jak ludra a podle všech recenzí tady tenhle ten Geneva One S je jeden z těch low budget nejlepších. Takže za 12 000 myslím, že je hodně parády.